Na opačném konci Prahy, konkrétně na Praze 6, stojí sídliště na Dědině. To však nemá nic společného s naší dnešní recenzí. Navzdory podobnému jménu leží ale zastávka Dědinova, na kterou se dnes zaměříme, na území Prahy 11, téměř na půli cesty mezi Rostyly a Chodovem v mírném skonu ulice Ryšavého. Obklopují tři sídlištní soubory. Zprava je to hnědý soubor, zleva červený a zelený. Každý ze souborů má svoji orientační symboliku ve tvaru terče. Protože v okolí není žádný přechod, jediným možným způsobem, jak se dostat přes ulici i na zastávky, je přilehlý podchod. Ten je značně členitý, má hned několik výstupů různými směry a místy připomíná spíše bludiště. Na podchod navazuje ocelový mostek, který zároveň slouží i jako částečné zastřešení jednoho z výstupů k zastávce směrem na Rostyly. V prostoru nástupiště samotného se nacházejí zdvojené přístřešky, doplněné velkým množstvím laviček, u kterých si nejsem zcela jistý jejich plným využitím cestujícími. Zastávka je řešena klasicky na širokém, značně poničeném asfaltovém chodníku, k němuž přilehá typický dlážděný záliv. Staví zde linky 135 a 511. V minulosti jsem zajížděla i 118, ale ta je v současnosti ukončena na sídlišti Spořilov. Vzhledem k zmíněným sídlištím zpříjemňuje prostředí kolem rozprostírající se zeleň. Příkladem může být blízký parčík ve tvaru dvou spojených pravouhlých trojúhelníků, který je protnutý chodníkem směrem k zelenému sídlišti. Ze zastávky se nám nabízí výhled na Pražský hrad anebo žižkovský televizní vysílač. Protože zastávka působí celkově studeným dojmem a betonu je tady víc než dost. Metrobus rank 55%.